Na Vysoké škole ekonomické v Praze začíná jarní semestr univerzity třetího věku určený seniorům. Docent Tomáš Kubálek vysvětluje program jarního semestru. Univerzita třetího věku na Vysoké škole ekonomické v Praze je určená pro seniory a případně zájemce z řad invalidních důchodců. Je nabízeno asi 40 předmětů. Seniori se můžou hlásit, a tím se lišíme od ostatních vysokých škol, jak diferencovaně na zimní, tak na letní semestr, čili je možné nastupovat jak v říjnu, tak v únoru. Co se týče naší nabídky, tak nabízíme předměty z takových tří oblastí. Jednak jsou to společenskovědní předměty, typickým předmětem je mezinárodní politika a diplomacie, ale také finance, účetnictví, estetika, psychologie a další. Druhá kategorie jsou informatické předměty. My máme docela dobře vybavenou počítačovou učebnu s interaktivní tabulí a s dvěma promítacíma plochama. A na této učebně uspokojíme ty, kteří neznají nic o počítačích, třeba předmět, jak vyzerát na počítač, nebo uživatele, kteří už něco znají, to jsou předměty Word, Excel, PowerPoint. Další takovou oblastí informatickou jsou pak multimediální předměty, digitální fotografování, digitální video. No a třetí oblastí, třetí kategorii předmětů jsou tělesná výchova, kde umožňujeme seniorům cvičení v tělocvičně pod vedením lektora z Centra tělesné výchovy a sportu a předmět malba a kresba. Kromě předmětu v klasickém semestru, který je 13-týdenní, tak máme také mimosemestrální kurzy, například letní sportovní. Poplatky za studium nepokrývají zcela skutečné náklady. Ty jsou kryty z dotací ministerstva školství. Počet předmětů je na seniorovi. My neomezujeme počet předmětů vystudovaných za jeden semestr, ani předměty nijak neskládáme do nějakých oborů, tak jako na jiných vysokých školách. Kromě individuální výuky mohou studenti chodit pracovat na počítačích v době, kdy se tam neučí. Proto dostanou identifikační kartu, která jim umožní vstup do učebny. Co se týče rozsahu výuky u nás, tak my máme asi 700 evidovaných studentů, z toho 400 je aktivní v tom, kterém semestru 400 až 500. Pokud bych měl mluvit o nějakých statistikách, tak převažují ženy, to je tak zhruba 70% až 80%. Máme hodně zastoupené vysokoškoláky, podmínkou studia u nás je maturita a starobní nebo invalidní důchod. Počet studentů neustále narůstá, proto se provádí registrace předmětů, aby se netvořily fronty.